Je to další nahrávky z... Tyjo, ty hry teda, aspoň doufám, že další záleží na tom, jak to budu se stříhat. Vzoru na ostrov uprostřed. Je důležité všechno vyvlátit dřív, než se na ten ostrov dostanete. Do bažin. Můžu se vrátit? Můžu. Za chvilku se vrátit nebudu moci. Hele. Kostičky. Konec kosti. To je krásně sekavá animace. Přepne se to do bojového módu. On se v podstatě přeplo na bojovou obrazovku, která byla podobná jak ta... Všechno bylo stejně dané jak z té příběhové. Proto tam nastal ten pád do temnoty. Koset. Třetí stupeň kostlivce. Dva útoky za tah. Hele, meso toho je docela síla. Jsme na druhé úrovni. Čeká, tady, ty jsi tady na úrovni třetí a tady jsem na úrovni dvě. To mi někdo vysvětlete? Třeba bych vážně ten druhou... Kdybych mohl začít, byl bych na tom líp. Tady ta hra má stejný problém s Kukou 2, že strašnou výhodu má ten, kdo začíná. Extrémní výhodu. Je to tam otázka mezi s lehkým bojem a extrémně těžkým bojem. No, než se zbavím jednoho, protože mají dvě ty. Nebo nezbavím. Taky možnost. Hele, tam je jedno políčko, kterým ke mně můžu dojít. Čtyři body zdraví. Oni na mě můžou utočit jen po jednom. Toho můžu využít. Kurva, jak jsou ty kouzla magický štít. Má na 4 zásahy 10. Co to znamená zásahy 10? Tady ty čísla mi hovno říkaj. No. Budí železná kůže. Tak a máš po srandě. Dva životy. Chcípni. Chcípni. Životy 8-1. Ty čísla mi občas nedávají smysl. Kdyby máte jeden život z 8, což sedí. Útok 8/4, to není to myšlení, to je, že ho má poloviční. Že on má útok 8, ale mě způsobí 4 zranění maximálně, nevím. Nechápu ty čísla, třeba bych je vysvětlit. Tak pojď blíž. Aha. Cípni. Dala bych to dohodně na těsno. Rychle uložit, protože tady za chvilku bude instantní v podstatě smart, když něco neudělám dostatečně rychle. A otevřeli bránu. Teď tentokrát ten pád do temnoty nebyl. Socha koně udělaná z kostí různých tvorů, možná lidí. Kdo tady jen může žít? Mám to sníst? Můžeš to zkusit. Nic. Kdybych raz spadla. Jako zdravím se na tom shaderem. Překvapil si nás.
Úspěšně odoláváš všem pokusům udělat z tebe jednoho z našich služebníků. Doufám, že si to neberete osobně. Zdá se, že jsi také mák. Zajímá nás ten trik, jaký jsi předvedl před branou. Zajímá? Ano. Nauč nás ho. Co za to? Co bys rád? Co takhle? Já vás naučím sesílat ohnivou kouli a vy mě naučíte vyvolávat kostlivce. Pak si přátelsky potřeseme rukama a půjdeme si každý po svém. I když ty ruce bysme mohli možná vynechat. Souhlasím. Skvěle? Nuže dobrá. Začněme. K večeru to je hodně. Výborně. Učíš se rychle. Ani vy nejste zrovna špatní. Děkuji, mladý mágu. A nyní? A nyní zemřeš. Podrazáku. Zabijte ho. Tak, teď se musí tady. Ach, tady na to si to rozmyslí. Nikdo nechce do tady toho středního pata, není tady nikde střední, který by šel, což by byl asi větší problém. B5C. Je to tak trochu na čas. Ukážu, co se stane, když bych neutekl zavčas. Ahoj, kamaráde. Jsem bez many, mimochodem můžu koupit. Já jsem tady. Tohle bylo hustý, to jsem nikdy neviděl. On vzal kosti a popodal mě kostma ze země. Hrbada kostí. Co ty sudy? Tak já musím zpátky, tady je to všechno strašně na čas. Nestihl to, ale bylo to teda o kousek. Ach jo. Já tyhle věci miluji, duchem se nahrává, dobře nahrává se. To je sekera. Jep. Třevěné chatoče. Co jich domečky. Kamenný dům. Dřevěný ochos. Výtah. Tady tohle to jsou nekromanti. Později se rozvíjíme a to je výborná hláška, jak on je nazve. Zřejmě takto dopravují těžká břemena do horního patra té kamenné budovy. Teď mě sere to, že já potřebuji popisy, chci vědět popisy tady těch věcí. A když mám použít, tak nevím, jestli on k ním půjde, anebo mi je popíše. Schválně. O, jde k ním. Chatrče celé ze dřeva. To přijde k ním a popíše. Teďko je tam nahoru, ale to by ho mohlo stát život. Část ochozu nad... Stihne to zpátky? Já, dobrý. Bohužel to ne... To bych jaksi nestihl. V horním patře vidím spoustu stejných sudů, jako jsou ty se střelným prachem tady u výtahu. To mi neřekl, že je to se střelným prachem. Zřejmě takto dopravují tě... Já to jsem měl. Co lípe na tohle? Hele, louč. Výtah už je naložen. Dobře, padej. Dělej. Tady to je mírně problematická věc. Tak je plně naložený. Já to jsem... Chatrče celé ze dřeva. Takže potřebuju tu louč. Nemám rád, jestli se jsou na čas a v adventurách už vůbec ne. Ne, musím takhle. Rychle zpátky, a tady to jde docela rychle. Furt mám ten svůj kamínek, můžu bych po něm majit. Nemůžu je označit. Tak. Jak se to... A, tady je.
To jsem si předtím nevšiml. Tak jo, zatáhnu na páčku. A rychle zpátky, nevím jak se to vytahuje samo mezi tím, co on jde jako zpátky, on jde zpátky a ono se to točí samo, to je pěkný. Takže teď je tam sud. Budu ukládat docela dost, protože nenávidím tady ty věci na čas. Teď na to použiju louči, zkusím to tam hodit. Jestli o to teda napadne samotný. Nic. A jako vážně? Ne, to nejde. Sud jsem dopravil nahoru, ale co teď s ním?